Někdo za rudí dílí, ne? Jelom, jelom. Tam je šeran. No já se dám matka. Když on tam stojí za stěnou. Pojď, pojď, jdeš tak. Dobrý, mám ho. Kamu ty demente? Jo, prostě netrpej, ale vás mi dobu deber 2-1. Na buše. Tak to mám na kickingu. Back to back dostal. Kamo, ty k***a. Tak zničil jsi tu zeď, tak kvůli tomu mě utek. Rychlej, fight. Ještě tam druhé. Crack. Fight, na hit. A to je ryba, k***a. To co jsi, že už? Tak to je dosáhl na hit, jeho vyžereš. Se bude to, že je to stěna. To bylo za dementa, kámo. To beden? Už nikdy. Už je on 91 max. Až někdo pošle 200 a řekl nám, že to je prostě beden. Čelky. Ty vole, vole, to porak mi. Já to mám ten už za 2725 a brat to chce za 2700. No kolik jsi za 25? Jo. Ježiš, to silný, kámo. No ten není, kámo, ale potom... Tam, opusta. Ježiš, Vortek, řešíš každý drop. Řešíš 30 korun, legit. Já dávám auto... 80 korun. No však já dávám autobuy, protože to chci instavovat. Kámo, Vortek, každý den si objednáváš mekač a stěžuješ si na 80 korun, ty k***. A pak nebudu právě na mekač. Tak prostě jeden den ho nebudeš rád. Kámo, dobrý, čo, dost. No, dobrý, vole. Ale opět mě počkej ještě do večera, ne? Ne, no. Je to za autobaj. Ne, jsem jako jenom borci, teda jak za autobaj, no. Jo, no. Prostě jenom milionáři. Je to tak, no. Tak to jsou asi socka, no. Já se prostě nechce čekat, vole, ale tak dám za autobaj. Já jsem milionář. No jo, to teď jako jsem stát první. Já jsem hálf, jenom a vím. Vole, osetinu. Kámo, Persi! A co mám dělat, když jsem na boxu? No tak to není moc kerečku mu cena, ale to nevím. Jako dosával ti, netáháš ani mě, no, čavon Dexo. Já se rozhrám to prvé, že? To doufám. Taky je to jeho první hra dneska. Ale formál se víc skillů, jako, tak nevím. Ale on dává impact fragy. Jo. Já dám game changing kills. Jo. Dávám moc jen taky, že jo? Ale jiná ne. Máš pad aspoň tě nula? Nastahá. Tam vzadu. Ten někdo Dead by Daylight, vole. Já už jdu. Bad? Jo. Je, vypínej tuhle sračku. Jo, jdeš, ok. Jo, vypínej, jde mi tam. Takže ty mi ho nedáš. Takže jenom ve sluky. HALO CO?! Mně nešlo ani stavět! Není to dáš? Mám si ty dva flopry. Jo. Če, dejte někdo saba, prosím. Máš ten modrou lever, krásnou. Když dá někdo sub, tak si můžeš vypromovat social, Persi. Jo. Ale dost lidí v chatu, proč nepíšou ty malý zóna. V klidu, nemusíš hratit, ne? To ten pad, ano, to už bere po pětě, mám to auto. To mi dělej, to už bere po pěti. To možná bude unloaded. Big. Další. Big. Ježíš do p***a, bych prostě zabij ty týpky na. Pumpa. Jo tak, těhle jsou překrát. Oh, u nás. Musíš táhnout do zóny. Jo. A tam jsou lahvinky. Já nemůžu vzít. Kraklaj. Potíkaj do zóny. Je to v p***i. Jak rachle, je to mrt, ale slabé. Pady se je to v***, tak pojď vyhodit. No, tak mi to sam hold ještě. Však stav, to je v pohodě, to vstavíš. V sezóně. On pednul. Ještě je mrt. 27 white. 25 white. Počkej, Velet říká, že... Jdeš krásný. Velet říká, že šedá MK je lepší, tak schválně, to je to otestu. No, to ty jsi to zabil, že jo. To je harpuno, nám šla E. Ono to je ta, ono to je nepřímá úměra, že čím horší rarita. Jako Persi to nevezmeme ani za.
Kot. No, Vilo, to pokračuj. Já mám harpona, jo. Na náma boosta. Pojď, pojď, pojď sem. Mám max mat. Ten je split nějaký. A, moc sem. Já bych pušnul tam ty před náma. Ne, pojď sem na ten kopec a zrobíme tady bejsku. Kam to, kolik že je lidí ještě? Pojď, já tady zrobím bejsku toho shooteru, normálně na féra. Zahrajeme se s krmi arena. Panama to, to dřevenám. Kámo, ale jako legit to jsou skrmy. Tak ještě bude rotovat to naše, co z toho jako. A tam na tom kopci. Jo. 20. Už rotuje to naší cestou, že možná tady u briku, myslím. Ano, se to nezdálo. Perve, perve, perve. 27. 20. 32. Ježiš. Má 42 legit. Krakli, znova. Brielo, jak skunt. Ano, oni hodně někdo zabil. Ještě někdo musí tím tarpem, hej, nechceš toho harpunout? Jo, je tam to bigo. Já tam jdu, to harpuno. Čekaj, já to jdu možná. Na raní asi, já nevím. To padlo, 28 dostal. 30. Krakla je. Nevidím ho. 28. 14 white. Je to je dolů. Ježiš, to je skunt. Co? Máš za to tom skodama prostě. Yes. Nice. Spíš mi za. Potřeba pumpičkou. Chodíš ven na. OK, bylo to, actually ten Bloom. To actually tak funguje. Je to je tarpe, oni to dělají tarpe. Ten desát. To je za arénu dokonce. Beru high, beru high. Krakle? Tam pod náma, ty k***e. Ježiš. TP ještě jedno. Druhá je také skoro krakla. Retro skin není tady bude sprayovat. Nice, no. Ještě jeden. Kama. Kama. Kraklej. Dát. Je to ok. Ne, to ne, to ten kraklej. A na má matro. Ježiš, on je blok nás.